Jdeme do víkendové ligy, přátelé. Zůru a schutí do toho a náš tým se teda od minule dost proměnil. Diany jste viděli, Sona jste viděli. Bernarda jsem zkoušel na mainu, ale nedalo mě to, protože ho mám tady untradeable půlnutýho, fresh one, tak ho vyzkouším i tady. No ale naše zraky se budou upírat tady na Pierre-Emerika Aubameyanga. Fines, Trivela a Playstyle Plus na svižnost, takže musí být svižnej, musí být rapidní. Dali jsme mu Engine. Uvidíte, proč jsem mu neboostoval střelu. Pak se k tomu dostanu. Jdeme na to. Let's go. Jakože doufám, že bude i ve VL, ale hrál jsem Kvaldu a byla absolutně skvělá. No, to jsem posral hrozně. Já je dobře píkám za moji chybu. Abameblood Clad Young! Pošlete třeba každý 5. kilče donate? Lol. Dajani. Kámo, tak Auba je nejlepší útočník, který jsem kdy hrál, no. Polamance? To je Čech? Určitě. Ukáž? Tak to bude nějaký Maďar. Oh, cold, Sonny Ball, cold. Cold. Ale hýbám. Mám to stihnout. Diany. Kde máš ten ovladač, jestli nepodvádíš? No ale příští víkend, Eri. Oba! V klidu si myslím. Ale... Kámo, Auba, vole. Nešílenej. Proč stojí Erlen Double co PLS? Ta ty hodně podobné playstyly. No, ale ono jako Erlen poměrce na výkon jako není úplně nejlepší, no. Já nějak nevyužívám tu razantní střelu, takže... Mě nějak hem extra neláká. Ale o Kantonu jako vůbec nemám jako představu, co jako... Cold. To už tady taky jednou bylo. Yes! Pro v tom, že vole si dáš nějaký jako pálivý jídlo a hoří ti z toho huba a nevlastně necítíš, co jako jíš? To asi ne. Ty vole, střed to nebude, to bude podle mě pravá. Tak dneska... Kámo, jak mě blokuje toho Salaha? Ten Mendy? Komnu! Byla to něco na finesky? OK. Tak Jorente a jeho Trively? Cold. Joga! Kámo, Darmian a Pirlo, no a Torres, no tak to je prohra.
rychlá, mrštná, trivela, on point. You getting sucked in the morning. Yes. Týpka mě bylo líto, teda... Ty jsi byl normálně nevěřit, co se včera staro, 2:06 ve volu dokouknout. Dvakrát R1 ve svým vápně mě celkem pomáhá, kdy dva tvoji hráči obsazují nejbližší dva hráče, na který by mohly jet přihrávka. Máte štěstí, vy tři. Kukt. Obama. Oba je výborný. Cold, Bernardo Cold. What are you waiting for? Wow. A tohle je Obama Blood Clad Young. Different gravy Bernardu. Zpátky. Ještě sekneš. Yes, Obama. Kámo, kdo to je? Slime Billy, to je nějaký pro, ne? To je možná Freewin? Lol. Děkuju. A jak jako moc těch Freewinů dostávám, no? Vždycky tak ob víkendovku. Osm sedm, Zola je výborný. No, tak on dá ještě teďka vole gol, no, tak to nic. OK. A... stavím toho, stavím Dalgliše. Připraven. We trust Klopp. Ah, Kloppenheimer. I would rather walk alone. Dívej na to! Cold. Poskale, děkuji moc krát. Tak se podívej, Luke, jak ležeš. No. Typuji se odpor ovladač. Omnium.
Ronaldo FC. No, to je proti Drmiu. No, ten Varanovi by mohl být dobrý, ne? Cože? Nebudu říkat nic, nemůžu to říct svůj názor, nemůžu. Tak pojď, 1-0 Erko, já prosím. Nemůžu to říct, co si o něm myslím, o skurvy synovi. Haaland. By bylo jako fajné. Breščia. Tak pojď, Breščio. Či mi to chce jako potrápit trošičku, no. Měň Kundeho. Nevadí, kluci. Kunde to zvládne. Cold, Bernardo, cold. Ve mně se poupatka. Ty vole, chlapci, ale že to bylo utrpení, čověče. Rank 2 na RTGčku. Co se týče tady pana Aubameyanga. Upřímně musím říct, že v pár jako zápasech má krev na rukou, jo. Rozjez raketovej těch posledních 5-8 zápasů jako velmi bolelo. Ani já jsem teda jako s ním nezakončoval dobře. Ale furt je to karta za necelých 100 000 s tím, že tam potřebujete 8-5, všichni mají podle mě plný klub 8-5 a všichni pravděpodobně možná teďka budou mít Ivka, protože týmou do week upgrade. Takže minimálně jako sabíček je super. A u některých 100% i do základu, jako to bych se nebal. U nás jako dlouho asi se nezdrží, protože bych chtěl co nejdřív jako dodělat toho Dalgliše. Ale za 90 000, chlapci, 20 zápasů, 23 gólů, 8 asistencí, jako vidět byl, i pozitivně, i negativně, ale já si spíš jakoby s ním
odnáším to pozitivní, nebo myslím si o něm víc jako lepšího než špatného. Jediný problém, který on má, tak je občas jako neproměňování, což každá karta v útoku. A ta mršnost je teda jako někdy znát, no. Ale Erina Dribbling bych řekl, že má jako v pohodě.